Takže, tady tím videem bych chtěla ujasnit pár věcí, co se týče teda, to se nechci zmiňovat jméno. Chtěla bych ti toho říct mnohem víc, co jsem předtím nestihla v tamtom videu. A to bylo, já bych chtěla odpovědět na to, co jsem teď viděla. A teda, že do té Prahy 1.12, a to už jsem ti napsala. Tak jsem ti taky chtěla říct, že to video je prostě nádherný a že i ty jsi nádherná a že prostě si vážím toho, že prostě si zaplatím webku a že prostě si zase mě udělala hodně věcí. A i přesto, že ti říkám, že jsi hrozně blbá kráva a že prostě dáváš na Facebook prostě to video, který tam vůbec nepatří, tak prostě se do té Prahy úplně nejvíc těším, protože ani ne to, že budu si nakupovat a že budu prostě tam dělat všechny věci, co teď jsem nemohla, ale nejvíc se těším na to, že prostě tě uvidím a že prostě tě obejmu a řeknu ti, že tě mám ráda a konečně ti to nenapíšu, ale řeknu a samozřejmě, že to bude úplně jiný, než prostě to třeba, když si voláme nebo tak. A hrozně moc si vážím ty potvory, co je okolo nás a ten komentář, co byl tam toho videa, toho si prostě vážím ještě víc, prostě když prostě mi to někdo přeje, aby jsme se prostě potkali, aby jsme se viděli, aby jsme byli nejlepší kamarádky a přitom mě vůbec nezná. Takže toho si prostě strašně moc vážím a chtěla bych těm poděkovat ostatním, i Elizabetko tobě. A možná už jsem s těma videama hodně trapná, že prostě to furt dělám a že prostě to furt natáčím a říkám ty samé věci. Ale já myslím, že toho není nikdy dost a zase budu prostě ti říkat, že tě mám hrozně moc ráda a že říkám, nebudu zmiňovat tvoje jméno a prostě a jenom. Ale ty vole, já si tě prostě vážím čím dál tím víc a to se prostě nezmění. Já už nevím, co mám říct. Prostě jenom na tomto videu, co jsme teď před chvíli udělala, jsem chtěla nějak odpovědět a vím, že možná těch videí bude i víc. Teď mi napsala. Ne, prostě, já vůbec nevím, ale prostě jsem ti teď statusu napsala přes to, že tě hrozně miluju. Ne, já ti tam napsala miluju tě. A prostě teď jsem hrozně přemýšlela, proč jsem tam nenapsala, třeba mám tě moc ráda, ale prostě miluju tě. A prostě bych ti chtěla říct, že tě asi jako kamarádce fakt miluju. Ne, prostě tě mám fakt hrozně ráda a prostě to je mezi tím mít rád a milovat. To je něco tak mezi tím, ale víc k tomu milovat. A prostě tě mám tak strašně ráda a já nevím, jak to vám říct. A prostě bych ti to chtěla i říct v očí a ne prostě jenom takhle přes to video. Takže tak to by bylo asi všechno. Prostě jsi nádherná, úžasná a ty světýlka za tebou byly nejkrásnější. Takže já nevím, jak se to stopuje, asi tady. Ještě ti řeknu, ještě se ti fakt omlouvám za to, že ti furt říkáš, že jak jsi blbá kráva a jaká jsi špíča a jak jsi hrozně všechno, prostě tě hrozně urážím, ale já to píšu úplně všem a já za to nemůžu, prostě promiň, ale prostě si zvykni na to, že taková jsem. Já mám hrozně divnou opinu. OK, takže takže to by mohlo být všechno. A teď si jdu zase poslat a zase se ti budu stěžovat, jak jsem tady úplně divná a jak všechno a prostě si mě krásně a fakt asi tě miluju. Ne, mám tě ráda.